Jedním z témat kampaně ČSSD jsou také pracovní podmínky a vy jste na Facebook ve středu napsal. Dneska jsem se poprvé s Janou Maláčovou účastnil jedné z kontrol v rámci akce Férová práce ve velké fabrice. Pane Stropnický, vy tady krom toho, že teď vysvětlujete, co dělala vláda ČSSD za poslední 4 roky, tak jste taky nově inspektor práce? Ne, my jsme tam s paní ministryní byli proto, abychom se podívali, jak probíhá inspekce práce, protože jsem přišel na ministerstvo s jednou vlastně ideou zásadní, a to je to, že jsem opakovaně zmiňoval v rozhovorech v předminulém roce, že zkrátka inspektorát práce není dostatečně vidět, že zaměstnanci nemají jistotu, že pokud jsou porušována jejich práva, a teď v těch fabrikách tam pracuje prostě 1 300 000 lidí v průmyslu u nás pořád, my jsme průmyslová země. Něco z toho jsou montovny, ne všechno. A zkrátka o ta práva těch zaměstnanců se skoro nikdo nezajímá. A teď co jsou ty práva zaměstnanců? Pojďme si to trošku říct. Je to prostě délka pracovní doby. Od kdy do kdy a co za to? To je zásadní věc. To znamená, jak je ta délka pracovní doby navázaná na mzdu. Jestli přes časy taky jsou prostě měřený a placený speciálně. To jsou věci, které jsou v téhle zemi strašně zanedbané. Jakoby to pracovní právo vlastně ani neplatilo. A proto jsme si řekli... Já jsem se ptala na to, co jste dělal tam. Ano. A my jsme iniciovali na ministerstvu to, aby inspektorát práce zahájil rozsáhlou, asi nejrozsáhlejší vlastně kontrolu ve velkém biznisu, ve firmách na 250 zaměstnanců po celé republice v každém kraji. Já tomu rozumím, ale já se ptám na to, co jste tam dělal vy a paní ministryně Maláčová. Ano, já se k tomu už se k tomu dostávám. Protože je ministerstvo práce a sociálních věcí řídícím orgánem inspektorátu práce, z tohoto titulu má pravomoc vlastně účastnit se těch kontrol a dohlížet na to, jakým způsobem probíhá ta inspekce. Když se ale podíváte do zákona o inspekci práce, tak tam nenajdete ani slovo o tom, že politici mají pobíhat po fabrice a dotazovat se zaměstnanců na jejich pracovní podmínky. To dělají úředníci. Od toho tam jsou. Ty jsou pod správním řádem. Ano, já jsem se taky ale nikoho nedotazoval na pracovní podmínky. Takže já jsem, co jste tam dělal? Já jsem byl součástí týmu paní ministryně. Co to znamená? Co jste tam dělal? Koukal jste, co se děje ve fabrice? My jsme tam vstoupili do té továrny skrz normální turniket, tam jsme se legitimovali, přišel pan ředitel a ten mě a paní ministryni po té hale vlastně provedl. Vysvětlil nám celou řadu věcí, v tom projevil jako určitou laskavost, řekněme. Tak úplně laskavý nebyl ve chvíli, kdy jste se údajně pokusili právě třeba se zaměstnanci mluvit. No to jo, ale jako popravdě řečeno, on nám neřekl, že nesmíme mluvit se zaměstnanci. Ale vy jste teď sám říkal, že jste se na nic neptal ani ptát nechtěl. Já jsem je chtěl pozdravit, protože mi přišlo... Já se pozdravit se zaměstnanci. Jo, protože mi přijde, že když člověk přijde prostě do fabriky, do výrobny, tak by se jenom papaláš by prostě kolem těch lidí chodil, ani by je nepozdravil. Tak mě prostě přišlo, jako mě to bylo trošku trapný, že tam takže chodíme... pozdravit se. Vyfotit se na Facebook a udělat si předvolební kampaň. Já jsem se nefotil v té továrně. Já jsem vyfotil venku, na parkovišti, když se shromáždila ta kontrola, protože mě samotného překvapilo, kolik lidí se vlastně takové kontroly účastní. A to je právě ta věc, když člověk se snaží prosadit nějakou změnu, v tomhle případě podmínky férové práce, tak je dobrý, aby to viděl na vlastní oči, jak taková inspekce probíhá. Fotka je zevnitř, pane Stropnický. Ano, tahle fotka je vy jste asi říkala, že jste zevnitř. Ano, určitě je zevnitř. Ano, ale vy jste mluvila o selfiečku. Ne, já jsem mluvila o selfiečku, já jsem říkala, že jste říkala šali... Udělal si selfiečko, to zaměstnance? Já selfiečko, to slovo ani ne vůbec, já v selfie... To vy vůbec nepoužíváte. Já jsem říkala, že jste jako politik šel do fabriky, abyste si udělal nějaké fotky v rámci předvolební kampaně, protože jste politik a nikoliv úředník, který má vykonávat inspekci práce. Víte, co je ale zajímavé, že vlastně fotografie z vnitřku továren dneska vůbec nenajdete v médiích. Že vlastně vůbec nenajdete to pane téma. Pane Stropnický, vy jste mi před chvíli říkal, že jste továren. Si žádné fotky uvnitř nedělal, přeby vám to asi nepřišlo vhodné. Já jsem říkal selfiečko. Jo, tak to jste, vy jste mluvil o selfiečku. Jestli jsem udělal fotografii, dejte mi za ní pokutu, já to asi zvládnu, pokud jsem něco porušil, tak jsem na to každopádně předtím nebyl upozorněn, dobře, neznalost neomlouvá. Pojďme ale dál. Fakt tohle je vaše zpráva o světě, to, že si uděláte fotku uvnitř továrny? Víte, já jsem opakovaně v řadě rozhovorů zmiňoval, že považuji za problém, že média vlastně přehlíží to, že tady půlka republiky jede na švarc systém, že tady prostě je řetězení dohod, že ty zaměstnanci, kteří dřou v těch fabrikách, tak nemají prostě žádný práva. Najmé často agentura pracovní, ta jim dává nějak, vyplácí jim nějakou minimální mzdu a zbytek dostanou prostě na ruku bez benefitů, bez jakýchkoliv záruk, bez jakýhokoliv práva. A ještě navíc to ohrožuje i ty kmenoví zaměstnance, protože ty agenturní zaměstnanci samozřejmě vytvářejí rezervní armádu, tlak na to, aby když ten
kmenový zaměstnanec zlobí, tak aby ho okamžitě nahradil někdo zvenku. Víte, a tohle to jsem chtěl, aby se jako zvedlo, aby se o téhle věci začalo mluvit. Jestli k tomu přispěje i ta fotka, já rád zaplatím tu pokutu, protože mi to za to stojí. Je to prostě nejdůležitější téma, který tady teďko vidím. A jsem rád, že se mu ta kampaň začíná věnovat, popravdě řečeno. I ta předvolební, ano, proč ne?